Právě jdeme na Pixar výstavu nějakou, nevím, jak to mám říct. A to jsme narazili na tohle a vypadá to hrozně dobře, to si to dám. To vypadá fakt úžasně. Dala jsem si tuhle příchuť a vypadá mega dobře. Tohle je ta budova, ve které je ta výstava, nebo nevím vůbec, jak to mám říct a hrozně se těším. Pauza na mekáč. Právě jdeme na Sagradu Familiu. Hrozně se těším, ale mám špatný celkem počasí. Ale uvidíme. Pauzička. Mega náročný první den, ale jdeme spínkat. Dobré ráno. Tohle je můj výhled z mého pokoje, by the way. Je to hrozný, no. Takže takhle to vypadá, když vyjdeme z našeho hotelu. Mně to přijde jako New York, ale nikdy jsem v New Yorku nebyla. Ani nevím, jak vypadá. Velmi krásné. Jdeme znova na Sagradu Familiu, jelikož je mnohem lepší počasí a jít metrem tady je fakt za trest. Jsme v nákupáku a jsou tady obchody, které v Česku asi nenajdete. Ne všechny, ale většina. A jdeme do jednoho, na který se mega těším. Jmenuje se to Ale Hop. Je to zvláštní název a je to něco jako Tiger, ale mají tady mnohem lepší věci. Koupila jsem tam tuhle pěknou čepku. Líbí se vám? Právě přeplouváme přes loď, jelikož to je rychlejší a jedeme k takový plachetnici. Jelikož ono pěšky to je mnohem delší, takže jsme si koupili tohle loď. A je to super, už se mega těším. Krásný výhled, třeba to je mega pěkný, to na zemi a obchodem, je to v pohodě. Jako musím vyzkoušet nový žvíkačky, jakož prosím si. Už právě se nacházíme u stadionu, kde jsem zjistila, že bude 3.11. hra Barcelona jako fotbal proti Madridu. Tak mě vůbec nezajímá, ale je to stadion, kde se otevírala a se zakončovala olympiáda v roce 1972.
To se postavilo pro tu olympiádu, jakoby. To je jako takový úplně nečekaný, že takhle. To je takový parčík. To vypadá. Čekáme na autobus, ale celkem jako pěkný výhled tady máme. Tohle je ta nejvíc stresující část v tom metru, jestli se vám ty dveře vážně otevřou nebo ne. Právě jsme u vítězného oblouku. A to tady fakt je New York. Prostě, ale není. Není to nějak. Není. Ale vypadá to tak, jak jsme v životě nebyla. Ale voda. Za tím obloukem je takovýhle parčík. A mega se mi to líbí. A tohle je ten parčík v noci. Vypadá mnohem líp než na té kameře a je to mega pěkný. A jdeme se koupit jídlo a uvidíme se další den. Dobré ráno, fitček a poslední den. Mega mňamina, musíte zkusit. Tohle se říká nejdražší ulice ve Španělsku, něco jako Pařížská v Praze a je tady Dior, Boss a takové věci. Tomu se říká Kiss of Freedom, je to vlastně seskládaný z mnoha fotografií, které lidé poslali a vzniklo z toho tohle. No krásný, co myslíte? Jdeme do akvária, jelikož za chvíli má začít pršet a musíme nějak zabít čas. Bože. Začalo hodně pršet. S Vačinkou v Mekáči, jak jinak. Už pojedeme na letiště.